Čo? Mně se zase vrátili lézy. To mě mrzí. Víš, proč se mi vrátili? Protože jsem okradla plešatý dítě, když jsem dělala zdravotního klauna. Já myslím, že to je bič boží. To, trochu. To ti přeju, z celého srdce. No. To jsem ukradla. Co jsem ukradla? Medvídka, s kterým spal. A to máš teď doma, jo? To jsem dala pod k Vánocům. Někomu, jo? Strašně. Doufám, že chytila, jestli za to dlouho vydrží. Já taky, mně se to docela líbí. Já myslím, že mi to docela sluší. Takže aspoň můžeš dělat líp toho zdravotního klauna. Ale jsou taky ďábelský, vidíš je? Trochu já. Ivčo, nechci dělat se mnou zdravotního klauna. Podle mě jsi rasista na leukemiky. To teda nejsem. Ne. Ani by mi to neslyšelo, Tarkenka. Já myslela, že leukemie. To nesluší nikomu. A tak. Myslím si, že to ani není všichni, jsi to dělat srandu. Já myslím, že bychom mohli skončit po naučením, že leukemie nesluší nikomu. To nesluší a doufám, že se vytrestal. A že budeš dělat zdravotního klauna do konce života. I vše to neříkej. Teď jdu na šichtu. Tak hodně štěstí. Děkuji. Máš připravený vtip? Ne, to já vždycky až na místě. Improvizuješ? Co děláš třeba? Třeba... Tohle. Aha. Dělám jako, že mám lupy. A řeknu, co vy nemáte lupy. Jsi blbá. Tak to radši ukončí. Tak jo. Tak.